Nacházíme se na kompostárně v Hradci Králové, která se nachází na letišti. Hradecké služby tuto kompostárnu provozují od roku 2015 a sváží se sem veškerý biologický odpad z Hradce Králové. Jsou tady různé procesy, které tady probíhají. V tuto chvíli vidíme nakládku už výsledného substrátu, ale k tomu je několik kroků, jak se k tomu dostat. Dáme do toho posekanou trávu, musí se dodávat štěpka, musí se dodávat třeba nějaký štěrk nebo smetky, tak aby tam byla nějaká stabilizace. A pak nám pomůže příroda. Do hnědé nádoby na bioodpad patří zbytky zeleniny, zbytky ovoce, tráva, listí. Kuchyňský odpad ale pouze z rostlin, zbytky pečiva a obilovin. Co do této popelnice nepatří, jsou kosti, odřezky masa, kůže, stolní oleje, tuky, rostliny napadené chorobami nebo potraviny balené. To znamená, nesmí tam přijít do toho plasty, sklo, kovy, kameny. Nepatří do toho papír, nepatří do toho kompozit. A důležitá věc, nepatří do toho trus z masožravých zvířat. To znamená, kočkolit, psí exkrementy do těchto nádob nesmí přijít. Jak může občan získat tuto nádobu? Je to jednoduše. Buď to zavolá nám, nebo napíše mail, nebo se objedná na našich internetových stránkách a nádobu si může přijet vyzvednout, nebo ji dovezeme. Avšak přistavování nádob má v Hradci Králové své pravidla. Nádoby na bio se rozdělí podle klíče, který stanovila rada města. Bezplatně má nárok každý občan, který má dům, který má zahradu, na jednu takovouto 120 litrovou nádobu. V případě, že mu tahle nádoba, ten objem nestačí, má možnost si přikoupit další nádobu na vlastní náklady a svoz další nádoby je dělán zdarma nebo realizován zdarma. V případě, že mu ani toto nestačí, tak v tu chvíli už musí službu si zaplatit a už je to klasický smluvní vztah. Co se týká bytových domů, tak i vlastníci si mohou požádat o nádoby v bytovém domě. Tam je klíč trošku jiný. Tam na každých 10 bytových jednotek připadá jedna nádoba. Další věcí, kterou řešíme a na které jsou často otázky, je svoz v zahrádkářských koloniích, kde také svážíme bioodpady za podobných podmínek. Musí tam být přístup, musí tam být zpevněná plocha na to, aby tam ty nádoby mohly být přistaveny v den svozu. Ideální stav. Odpad zeleně, čistý, můžeme smlouzit. Nádoba nepřetížená. Vlastní nádoba může mít hmotnost až 60 až 70 kg podle druhu nádoby. Nádobu, kterou nesvezem, tak buď to nevhodný odpad, nádoba přetížená, máme váhu na vozidle a můžeme si ji zvážit. Děláme to opravdu v tom případě, že ta nádoba nejde utáhnout nebo nejde zvednout. Veškeré informace o kompostování, o svozu biologických odpadů, o provozu kompostárny můžete nalézt na našich internetových stránkách www.hradeckeslužby.cz a nebo na stránkách www.třídimehradci.cz.